Člověk je z evolučního hlediska spíše monogamní druh. Proto nás někdy překvapí, jak úspěšnost v soupeření spermí mezi jednotlivými samci, takzvaná kompetice spermí, může ovlivnit úspěšnost při reprodukci různých samců. Nejviditelnějším projevem soupeření samců o oplození vajíček samic jsou souboje mezi samci o to, kdo získá možnost se samicí spářit. Tento souboj ovšem pokračuje i po kopulaci v podobě takzvané kompetice spermií. Donedávna se myslelo, že samci nepotřebují spermiemi šetřit. Nyní už víme, že tomu tak není a samci musí a dokážou strategicky diferencovat v investicích do páření a množství spermií. Jedním aspektem střídmého využívání zásob spermií je takzvaný Coolidgeův jev. Tento termín označuje situaci, kdy samci po opakovaném páření se stejnou samicí přestanou o kopulaci jevit zájem. Pokud dostanou příležitost pářit se s jinou samicí, jejich zájem o kopulaci ihned stoupá na původní úroveň. My jsme tento jev zkoumali u hořavek, u nichž oplození jiker probíhá v uzavřeném prostoru živých sladkovodních mlžů. Samci se snaží přimět samice k nakladení jiker do mlže v jejich teritoriu a neustále udržují jisté množství svých spermií v žaberní dutině mlže. Zjistili jsme, že samci hořavek reagují na přítomnost nového mlže v teritoriu nárůstem počtu ejakulací ve shodě s teoretickým předpokladem Coolidgeova jevu, ovšem pouze pokud se jedná o dominantní teritoriální samce. Samci bez vlastního teritoria se pokoušejí o oplození jiker nepozorovaně v době nepřítomnosti teritoriálního samce. Zjistili jsme, že tito samci bez teritoria se nechovají podle předpokladů Coolidgeova jevu, ale snaží se maximalizovat počet spermií za všech okolností. Dalším zajímavým zjištěním studie je skutečnost, že pro samce není kvalita mlže pro vývoj jejich potomstva důležitá. Samci preferují mlže, kteří neobsahují spermie jejich rivala. Naproti tomu pro samice je hlavním kritériem kvalita mlže. Je zde tedy jasný konflikt zájmů v tom, kam budou jikry nakladeny. V tomto souboji téměř vždy vyhrávají samice. Jsou to ony, které nakonec rozhodnou, kam bude snůška umístěna.